taky zboží. Ještě 5 let je to. No, 6. nebo 5. Ano, já jsem tam snažil dostat. Tam třeba někomu zvolí telefon. Tak vypadá. Ale to je takový typický zvonku do školy nebo toho telefonu ručního, že jo? Tady je mor. Zdá se, že scéna už je připravená. Vypadá v skutku skvostně. Že vás tu uvidím, to jsem tedy nečekala. Tedy Amélie, váš přístup po těch letech nezměnil se. Co čekal jste vy, herci beze jména? A zjevíte se zde, když je tu tolik lidí? Pravdu máte, drahá. Myslíte si, že nás duchy vidí? Nezdá se mi, vás já ale vidím. A pamatuju si dobře všechny ty roky. Však jste také mé kroky nikdy slovem nepodpořila. Mohla jste si vzpomenout, když drahému mistru jste rýmy šeptala. Když já mu rýmy šepotala, věřte, na jiné věci jsem myslívala, než na herce zneuctěného, který by snad do role Hamleta či kohokoliv jiného rád se obul. Nestál jste za moc, vždyť to víte. Myslíte, že do téhle hry, která tu bude dnes, že se snad hodíte? O tom není pochyb. Však Vždyť o čem budeme hrát ani nevíte. To neví nikdo z nás. A ani z těch lidí. v tom pravdu máte. Dnes bez scénáře budou hrát. Kde však inspiraci brát? Tak pojďme se jich zeptat. Možná, že nás vidí. Haló, lidi, Haló, vy tam v publiku. Hoďte nám sem větu, repliku. tak to je tedy dobře. My přejeme si od vás pár slov, třeba možná větu. Název hry? Však jedno vám teď radím. Varujte se moderností. Ty ve mne budí proudy zlosti. Že ve vás, v nás všech a herce popletli by jen. Pokud tohle má být hra, která ještě napsána nebyla, však z doby Sira Williama, pak potřebujeme od vás nějakou krásnou větu. Tak větina je krásná, trnitá. Tak květina je krásná, trnitá. To be or not to be, that is the question. Ta druhá věta už tu kdysi byla. O ní hrálo se příliš. Mně první líbí se víc. Tedy květina trnitá? Ta květina je krásná, trnitá. S tím můžeme začít. Máte pravdu, drahá Amélie. Mně zdá se, že tam něco slyším. Ne ten hlahol zpovzdálí, snad jako kdyby herci už se tam vzadu hýbali. Myslím ty pravé herce, samozřejmě, že ne vás. Tedy pojďme, drahá Amélie. Teď přijdou herci živí a zapíší se navždycky. Příběh, který uvidíte, bude jistě tragický.
A jeho název je? Ta květina je krásná. Trnitá. Ta květina je krásná. Trnitá. Vzácná paní, Oleandro. Farfále, já dnes měla špatnou náladu, ale když tě zřím, hned den jasnější je a jako by slunce vycházelo. Dnes je v skutku krásný den a já mám štěstí, že vás jsem mohl potkat. Lichotky vždy ti šly. Ty vždy si věděl, jak mě potěšit. Krásná žena na jazyk, krásná slova přináší velmi lehce. Mně také zamlouvá se tvá výmluvnost, ale i statečnost. Ty ne nadarmo k prvním rytířům v našem království patříš. A proto těší mě, že tě můžu zvát svým přítelem. Jsem k vám službám, vzácná Oleandro. Však mě můj otec dobrým mravům učil. Ach, tvůj otec. Škoda jen, že už tady s námi není. No což, ale třeba jednou po něm, až tvůj starší bratr zemře, třeba jednou po něm i vaše panství zdědíš. Pak ještě víc budeš se mi zamlouvat. Oleandro, vaše řeč je smělá. Co kdyby nás někdo slyšel? Je to jenom mezi námi. Tedy na viděnou, vzácná paní. Zdá se mi, že třetí stání na mém portrétu přes příliš jest. Jak dlouho ti ještě, Izabelo, bude trvat vystihnout mou vznešenost? Kordáte už 20. portrét maluji vám, aby v tomto panství, které budete míti, vyselo jich co nejvíce.
Vám se líbí vždy jen vaše líce. Vidět je v každé místnosti. Potom touží vaše srdce. Ano, je to levá líce, protože tato čelist mužnější se mi jeví a proto v tomto pohledu chci na všechny hleděti ze všech stěn. Ano, vašemu bratru já ani jeden portrét nenamalovala jsem. Tak, jak jsem slíbila, to dodržím. Já v to doufám. Ostatně, jak jsem zase já ti přislíbil, odměna ti bude náležet, až všechny stěny našeho panství vyzdobeny budou. Já tě učiním dvorní dámou. Já bývala jsem chudou a bohatou vždy. Chtěla jsem se stát, nosit šaty dvorních dam, o tom snila jsem každou noc. Proto udělám všechno. Kordáte. Beru tě za slovo a již zapamatuj si můj zjev. Já do svých komnat se chystám odebrat. Ne, pokračuj. Pakliže chceš, můžu ti košili zde nechat, aby si dokončila dílo své. Košili ráda si vezmu, to odmítnout ti nemohu. Drahá přítelkyně Lucifero, jak ráda vás dnes vidím. A já vás, Portio, tak dlouho jsem vyčkávala. Zda se zjevíte na rohu náměstí tak jako obvykle. Každého dne, když vycházíte, já ráda se podívám, jak rozšafným krokem jdete. Já musela jsem se s váma setkat a o svém trápení vám říci. Můj muž Kordátus už si mě vůbec nevšímá. Stále se nechá jenom portrétovat. O té mladé Izabely. V každé naší místnosti visí tucet jeho portrétů. Neříkejte, drahá moje, že Izabela ho znovu namaluje. Vždyť již 19krát to bylo. A dnes to bylo po 20. To už se mi zdá trošku zapeklité, tedy z jeho strany samozřejmě. Dřív jsme se procházeli, jezdili spolu na lov, seděli jsme u čaje a nemohli se na sebe vynadívat. A teď stojí tak nebo tak. Já vím, já jsem vám kdysi záviděla. Když na svatbu jste se vydali a zvony vám k tomu hrály, já jsem vám ho dávno záviděla. Cítím se jak dnes, jako kdybych ty zvony slyšela. Já je také slyším. A byla jsem pro něj ta jediná, na které oči mohl nechat. A dnes jakoby situace se tak trošku proměnila. Možná ty zvony zvoní hraní z jiného důvodu. Možná jakoby hra na někoho zvonila. To jsem měla na mysli. zkusím se přenést do naší svatby a hned blaženě se cítím. Měli jste krásný obřad. Ale ten můj opojný pocit slábne, stejně jako slábne zvuk zvonů. Když odcházejí, já říkám si, zřejmě již také zamířím domů. Tak jako vždy, sama. A nechám si o muži, jako je Kordátus, anebo někdo jiný, třeba jen s ním. Vítej, barone. Co přivádí
zdraví tě do mé sluje čarodejnické zaklekání, když boží chrám vyzvání. No, drahá Mariano, přítelkyně a pomocnice má, mě břich bolí, neb jsem se zas na trhu předspal. Já rád dobré věci mám a požitkář jsem, teď to víš. Zkrátka něco na žaludek namíchej mi, ať nemám stín a plíž. Trošku pelinku, špetku třezalky a nemálo jitro, celé jsem ti do toho přimíchala. Však dávej si pozor, tvůj žaludek již děravý jest, jak ústa staré ženy. Příliš často mou sluj navštěvuješ. Tedy nelibě voní nápoj tvůj, stejně jako ty, má svůj. Tedy napiju nápoje tohoto se radostně, snad břich uklidní se. Nevím, že ty nejen takových nápojů, ale i jedu umíš míchat. Pravdou je, že míchám nápoje všelijaké. Někomu jako tobě pro uzdravení a k dobrému. Někomu, kdo zaslouží si to, jedu a ke zlému. Ano, přítelkyně má. Vím, že ty vždy taková byla a já tvých služeb rád nabízím v úkol, ovšem tajně, že? Tedy možná vemu nápoj domů a tam v klidu rozjímati budu. Ta květina je krásná. I když trnitá. Pravdu máte, má paní. Ale Portio, já jen květinu mám. Ty však máš muže, jehož tvář zdobí veškeré stěny našeho paláce. Mám, ale také víte, že já vše řídím. Můj manžel je tak na okrasu a my ženy mezi sebou si to můžeme říci, že my jsme ten krk, kterou tu hlavu řídí. A jak si toho dokázala, pověz. Ze začátku to bylo lehké. Stačilo pár milých slůvek. Ale poslední dobou mě moc neposlouchá. Nevím, co s tím mám dělati. Zkusila jsem přijít pro radu k mé přítelkyni Luciferře, ale ta se zaobírá sebou, že nemá doma žádného muže. Co ty, měla bys pro mě nějakou radu? Já jsem ještě neskušená. Já občas si na Farfála pomyslím, ale on zatím jen krásné řeči vede, lichotí mi, ale skutek utek. Já právě myslela, že když ty se svým manželem tady na hradě vládneš, že radu mi dáš. A jak vidím, žádnou pro mě nemáš. Pravda, miluju ten trůn a ten pocit, kdy mohu tady sedět a řídit svůj lid.
rozhodovat o tom, jestli budou mít hlad a nebo břicha plná, jestli z našich sípek jim dáme na kus chleba. Mohu přistoupit blíž? Mohu si sáhnout? Myslím si, že tato vzdálenost by měla postačiti. Ráda si své území hájím. A proto se mi vůbec nelíbí, že můj manžel s Izabelou tráví tolik času. Izabela. Myslela jsem si, jestli neznáš někoho, kdo by mi mohl pomoci. Tak říká se, že Mariana, ta stará čarodejnice, že umí nejeden problém vyřešit. Od ní mám tuto krásnou květinu. Sice píchá, ale ta vůně bystří rozum. Možná zkus se k ní vypravit. Že myslí, že místo lektvarů na bolení břicha, hlavy či problémy s početím by uměla pro mne, pro svoji královnu, umíchat i jiný lektvar? Já to nikdy nezkoušela. Já její služby nepotřebovala. Já vždy poctivě po cestě svého života jdu. Ale máš-li chuť vydat se s Kratkou, pak možná k Marianě zavítej. Myslím si, že zkratky nejsou vůbec špatná věc. Děkuji ti za radu. Když hledím na tebe, Izabelo, čím dál silnější pocit mám, že též by si portrét zasloužila. Kdybych vládl štětcem, jako ty to umíš, věru bych věděl, co nakreslit či namalovat. Kordáte, už jsem tolik portrétů namalovala a stále na své šaty čekám. Pověz mi, kdy už přijde ten den, kdy dostanu svou odměnu. Já už netrpělivá jsem. Ty slibuješ mi a slibuješ a já už čekat i dál nechci. Já pocit měl, že odměnou hlavní je to potěšení, které ti naskýtám, když mne můžeš zvelebit na svých plátnech. Ale to jistě je, to je potěšení veliké, když košili mi v pokoji necháte. Já vyperuji vždy ráda. Však ty své ozdoby a šaty, o kterých jsem snila celé dětství, už bych tak moc chtěla mít. A dvorní dámou se zde procházet. Kdybych nebál se praní prádla špinavého zde na panství, věru bych košili ti rád v ložnici i kránu nechal. Ale moje žena, jež dítě mi dosud nepovila, tolik energie, času a prostoru má, že všude slídí. A tohle by jí, tuším, neušlo. Nemysli si, že jsem slepá, já všimla jsem si, jak se na mě dívá. S jakým opovržením a nenávistí. Kéž by si mohl s tím něco udělat. Snad bych nenápadně v náznacích či jinak mohl zkusit svou ženu oblomit, aby schovývavě k tobě zhlížela. Já však nejdříve tě poprosím, aby si mi mého bratra přivedla. Neb s ním chci teď mluvit.
Bratře, můj pane, rád tě vidím, bratře. Věru, říci musím, že není to často, kdy ukážeš se před mými zraky. Jako by ses mi vyhýbal. Cítím se v těchto zdech poněkud zvláštně, drahý bratře. Z každého koutu na mě tvůj pohled zírá. Ten pohled, jež se ti naskýtá, Věru, není prvotně tobě určen, ale ostatní lid má oslovit a uvědomit ho v tom, kdo je tu pánem. Což ty, doufám, víš i bez mých podobizen na zdi. Samozřejmě, drahý bratře. Však jsem ti věrnost přísahal. Přestože jsi mě celé dětství týral, ty zrůdo. Já dobře vím, že jako starší bratr mám povinnost tě sformovat tak, abys mohl dobrým mužem, tak jak já jsem, být. Ostatně chci ti i pár rad do života dát. Snad nechceš mě dát malovat. To, Věru, mě nenapadlo. Ale pocit mám, že ty už jsi též ve věku, kdy ženy by se ti mohlo hodit mít po boku. A nejen to. Ženu mít po boku. Aby jak tobě říkala mi, kdy mám přidat do kroku. Mít ženu po boku, to lahodí nejen oku tvému, ale též po těle to dobře udělá. A věř, že zaměstná tě o ženu se starat. Podrží tě to více doma. Ale toliko si pamatuj, že stejnou chybu jako já nesmíš udělat. Portia, vévodkyně zdejšího panství a žena má, krásnou byla květinou, když jsem jí utrhl ze zahrádky. Krásnou růži rozvitou. Však nyní trn jen ukazuje. Dobře sobě vybírej. Děkuji ti, bratře, za tuto radu. Teď však cítím svou těžkou bradu. Ty tedy žádáš mne, abych já sobě ženy našel? Chceš mě oženit? Pakže nenajdeš si ženy sám? Já rád ti nějakou z těch našich vyhledám. Stačí říct si. Děkuji ti, bratře. Vynasnažím se raději sám, abych se tvých chyb vyvaroval. Nuže, až na příště se shledáme, já pozeptám se tě, koho jsi vyhlédl. Jak poroučíš, bratře. Štěstí ti v tom přeji. Hleďme! Mladá, krásná dívčina vydala se trhat kvítí pěkné. O ano, drahý pane. Já každé ráno dřív, než na trh zamířím, pár květin sobě pořídím. Ale, tak to bys občas mohla natrhat i mě něco do vás, neč mám můj dům hezčí. Já jistý zámožný muž jsem. Což jistě imponuje ti, že? Myslíte, ať má vaše světnice krásnější obraz? Lépe bych to neřekl. Krásnější než všechny ty obrazy v království visící? Ano tak. Na ten brak nemohu se dívat.
Můj dům mnohem krásnější je, ale s tvými květy by byl hezčí. Drahá, já Nezdvořák jsem, mé jméno Faron. Faron. To zní, jak z velkých dálek byste přišel. Takové jméno neznám. Takové u nás nikdo nemá. Já v cizině dlouho pobýval a značného jmění nabyl. Možná i většího, než zdejší pán má. Možná jste však mravů svých tam pozbyl. Na jméno moje jste se ještě ani nezeptal. Ach, jsem to Nezdvořák. Tedy řekni, krásná děvo, jméno své. Lucifera. Och, hezké. Tedy, zdá se, že fešná jste, na trh chodíte. Snad jsem v tvých očích příliš nezestárla. Proč? Že najednou mi vykáte, o drahý pane. Pak, ach tak. Já unaven jsem, nedávno u přítelkyně, myslím, jako kamarádské byl. To se tak přece nestává, že vznešený pán kamarádek mívá a přítelkyň ženského pohlaví. Vždy jenom jednu ženu musíte míti a jí jako oko si chrániti. To také můj cíl. Ona stará dávná přítelkyně z dětství, jsem chtěl říct. Vy ovšem, tedy ty, si děvče ve krátkém, hezkém věku. Vy lichotník jste, však mě to těší a beru si to všechno sebou. Já budu se mít čím dál lépe k světu, to můžete mi věřit. Jsem rád. Mrška jedna. I já na svých cestách hodně naučil se a teď zkrátka ženu nějakou chtěl bych. No což, dám jí čas a pak skočím na ní. Ten cizinec moc líbí se mi, i když mravů podivných je pravda. Však nový je a zde již nikdo jiný na mě nezbyl. On říká, že jsem mladá, to líbí se mi ještě víc. Tedy já nápad mám, že k sobě domů vás pozývám. Teď hned? Jak budete chtít, ovšem hned je lépe, že? Dobrá, já vezmu si tu kytici těch růží raději sebou. Ty pomohou mi, kdyby cokoliv se stalo. Věřím mu, vždyť tak krásně se na mě usmívá a lichotka mi oplývá, tož můžeme jít. Pojďme, Lucifero. Muži můj, jak ráda vás vidím, vy jste zde. Vy se nenecháte malovat. Dovolte, abych se opravdu ujistila, že jste to vy. Mám přestávku mezi 27. a 28. portrétem. Tak zjev mi, čeho si žádáš, neb již za chvíli budu pokračovat. Proč tak odměřený ke mně? Dnes jste můj muži. Já nové šaty nechala jsem si ušít pro vaše potěšení. Pro své samozřejmě též, ale... Hezké šaty. Zdá se mi, že více šatů máte, nežli unosit stíháte, má paní. Tak když sedím vedle vás na trůnu, musím být ozdobou.
Chci se vedle vás výjímat, můj pane. Výjímáte se i beze mě samostatně. Já s odstupem od vás více ocením vaši krásu. Zdá se mi to, nebo přede mnou prcháte, můj pane? Já, když jsem vás viděla a malovala vás, ta nestoudnice, ta, která bosky tady v zámku chodí, tak jste takto odměřený nebyl. Já nejsem naladěn na její notu, já kvůli obrazu se usmívám, abych blahoskloně působil na všechny, kdo můj portrét zří. A hádám, že vy tež oceníte, když pohledíte na mě i mimo naše setkání. Můj pane, na vás nelze nepohledět, vy jste v každé místnosti, ale chybí mi ty chvíle, kdy já na vás mohla koukat, kdy jsem mohla za vámi přijít k trůnu a společně se radit o tom, jak náš lid se bude mít. Vy jste vždycky vyslechl mé rady, můj názor. A teď? Teď? Chladně tu sedíte a mne si ani nevšimnete. Já dřív jsem své názory vám sděloval, však nyní mám pocit, že přestala jste se ptát, že mých rad jste přestala dbát a zdá se, že království naše vedete sama. To si opravdu myslíte, můj pane? Ne, to se mýlíte. Vy vždy o všem rozhodujete. Veškeré rozhodnutí, zákony činíte vy. Já nepamatuji si, že bych vydal poslední nařízení rozdělit půlku našich lesů mezi knížata a našeho bratra Farfála, že jste snad zvědomila o tom, že on může se podílet na správě polností. Je to váš bratr, můj pane. Přece je to spravedlivé, aby nějaký majetek z rodiny také vlastnil. Vám přece neubyde a mne také ne. Jestli mě neubyde či ubyde, to je pouze v mém rozhodnutí. Tak jako úplně když ubývá či přibývá, též to je ve vyšší moci. A zde nejvyšší mocí jsem já. Můj muž nesmí zjistit, že na jeho bratra si zálust dělám. Nechci přijít o trůn, když vidím, jak můj muž chladný ke mně je. Ale když by jeho bratr stal se králem, já bych stále královnou mohla zůstat. Můj pane, měli bychom vašeho bratra zvát na zámek častěji, aby s náma u rodinného oběda chvíli posečkal, poobědval a zjistil, jak to tady chodí. A v tom zapravdu. Vám, Portio, musím dát. Sám jsem naznal, že by mohl společnější se chovat. Ostatně, již jsem mu doporučil, aby partnerku si vyhlédl. Naznávám, že možná byste mu mohla poradit v tomto ohledu. Takovou odpovědnost, můj pane, byste mi dal? Ráda se toho úkolu zhostím. Samozřejmě k vaší spokojenosti vyberu vzdělanou, krásnou, úslužnou ženu pro vašeho bratra. To dobré vlastnosti jsou, které jste vyjmenovala. Zejména tu úslužnost vyzdvihuji a vám si, jak si dovolím připomenout, má dráha. Můj pane. To sem čerti nesou. Mariano, to jsem já. Izabela, dál, pojď dál.
Co přivádí tebe dnes do mé sluje bylinek plné, zdali je to účel bohulibý nebo hnusný? Já jako malá jsem u tebe bývala skoro každým dnem a vím, že teď dlouho už jsem tvůj sluj nenavštívila. Já na zámku se zdržuji stále a má láska ke Kordátovi roste víc a víc, víš. Mariano, šaty krásné už jsem dostala, ale teď chtěla bych víc. Ach, Izabelo, Kordátus, ten krásný je bohatý a mocný, ale vždyť je ženatý. Já vím, to známo jest všem, však i s tím by se dalo něco udělat. Ty umíš mi poradit vždycky. Když malá jsem byla, do zámku si mě doporučila. Díky tobě naučila jsem se malovat a moje barvy míchala jsem z tvých bylin. Jen díky tobě mé barvy září a obrazy v celém zámku jsou ty nejhezčí, co kdy kdo namaloval. Ty nejzářivější a nejvíc okulahodící jsou. A sama vím, že i do barev se dá kdecos přimíchati. Ach ano, když malá si byla, rady jsem ti dávala. Však nyní podívej se na sebe. Vždyť velká jsi dospělá. Já možná radou přispěji ti možná, ale vidíš, jak celá jsem z toho popletená. Nuže, já žena bezbožná jsem, do kostela nechodím, ale svátost manželskou nedokáži, tak to jednoduše radu ti nedám, ale dám ti bylinný lektvar. Tento lektvar lásku muže srdce tvého dopřeje ti. Však užívej jej s rozumem. S rozumem ženy dospělé. Ženy zbožné, která do kostela chodí. Lásku, pro kterou udělá všechno? Takže ten zlý čin by mohl on udělat za mě. A já nemusela se jeho ženy zbavovati díky tomuto lektvaru. Ach ano, ten lektvar silný je. A lásku přináší a s ní vše, co cit tak silný jen v srdci lidském způsobit ti může. Ach ano, ten lektvar silný je, však počkej, neodcházej, dám ti ještě jeden. Je to lektvar, který byť jen v pár kapkách, zdráhám se to říci, smrt může přivodit. A protože tě ráda mám, tento lektvar, který nikomu bych nedala, tobě svěřím. Protože strach o tebe mám, ale užívej oba s rozmyslem. Bože, co já nasadil si zaveš do domu. Já sám dlouho byl v cizích zemích, ale to jsem nečekal. Ona zahrádku opečovává, dům uklízí, na trhu vše vybírá, ale stále mě darmo mluvit. Aha, drahá, zde jsi. A ty už jsi vzhůru, pane. Ano, veselý a zdravý. Ano. Tedy do dalšího krásného dne s tebou těšil jsem se, hned jak zvedl nohu svou z postele. A to já také. A těšila jsem se. Kytici další jsem přinesla, teď zbývá jen trny otrhat a znovu můžeme
Na lože. No. Květy jsou krásné jako líčka tvá. Ovšem já práci mám, neb do zdejšího hradu samotným pánem pozván byl jsem. Tedy pracovní schůzku mám. Znamená to snad, že tam jdeš ty sám? Jako úvod ano. Ale... Dobrá tedy. Já půjdu trny otrhat a lože připravím a ty jistě i o mě tam dáš zprávu, o mě tam dáš dobře znát a pozdravuj královnu, mou dobrou přítelkyni, Portiu milou. Tedy dobrá a večer. Čím dřív, tím líp, můj drahý. Těžký život vybral jsem si. Ale snad teď spravím chuť si a u pána zdejšího probereme jmění, peníze a snad i moc. Již těším se, co on mi sdělí. Vítám tě, Farone. Dlouho jsem na tebe čekal, příteli. Drahý pane, já též těšil jsem se. Já nemám, komu bych se svěřil, všichni jsou mi tu poddáni a oddáni. A já potřebuji někoho, kdo mi roven jest. Tím, že starý přítel si, já mohu ti vyjevit nyní to, co komukoliv jinému zde nemohu vyslovit. Já jsem se zamiloval, považ, Farone, jako za mladá. Je krásná, je úžasná a znám je. Farone, to ti je tak krásná věc. Zamiloval ses kdy? Bohužel, Kordáte, jsem přítel tvůj z dávných časů a teď vrátil jsem se, ale v cizině nabyl jsem rozumu, i když teď možná, no, zkrátka též ženu zamiloval jsem si. Znáš tedy ten pocit, kdy se ráno budíš s myšlenkou na ní a večer usínáš a chceš ji obejmout, drahý, ale nahmatáš někoho jiného? Či... Znáš to, Farone? Ano, Kordáte, to jsem znával, ale můžu tě ubezpečit, že tyto věci jsou prchlavé a já jako moudrý muž z dalekých cest doporučuji ti jinou cestu. Cestu bez ženy a jen v moci žít. V moci a užívat své panství. K tomu došel jsem po nedávné příhodě. Já marně v mysli pátrám, kam cesta bez ženy může vést. Vždyť cesty všechny k tomu jsou, aby za voláním srdce došly. A žena je na konci té cesty uprostřed i na jejím počátku. Touha po ní je jediné vodítko. Láska je přece cesta sama. Farone, jak můžeš žít bez ženy? Vidím, že, drahý příteli, ty již rozhodnut seš. Tedy nezbývá, než popřát ti štěstí, ale věř, že má slova vlídná byla a dobře promyšlena. Nuž tedy snad pojďme promluvit si do soukromí obchodně. Teď již nemá cenu rozmlouvat ti to, kotě. Netřeba mi cokoliv rozmlouvat. A již jdu též. Pa, kotě.
Má paní? Farfále, ráda vás vidím. Já vás. Nehodí se, abych na vás koukala takhle ze spoda. My na stejné úrovni můžeme stát. To místo vám náleží. Já vím, ale vám by také slušelo. Jak míníte svá slova? Tak jak říkám, že když se kouknu na vás a na ten trůn, výjímal byste se tam lépe, než můj muž. Vy takto smýšlíte o mém bratru, který na nás stěny hledí? Ano, jelikož hledí z každé stěny, už nemám se před čím skrývat a říkám to plně otevřeně, protože vám důvěřuji. Vždy jsem si vás vážila, leč on byl starší a myslela jsem, že ta volba bude správná, leč není. A říkám, vám by ten trůn velmi slušel. Myslíte? Zkuste, Farfále. Vidím, jak vás to k němu táhne. Ano, dotkněte se ho. Rád jsem na něm jako kluk sedával. Ale teď byste nemusel jen sedávat. Občas, kdy váš bratr odejde, mohl byste tam sedět pořád a vládnout svému lidu. A co bude s vámi, má paní? Zůstanu po vašem boku? Vy? Ano, já. Vidím ve vašem pohledu nadšení nebo zhrození. Ale já vzpomínám si, že vy jste pro mne mýval slabost a věřím, že by nám to tam spolu slušelo. Poručili jste si víno? Jak já tu ženu nenávidím. Vždycky, když s mým muži se spolu bavíme, konečně, tak ona se tam objeví. Teď, když jsem konečně cítila teplo ve svém srdci, zase mi to překazila. Chlaďte tedy svou nenávist ke mně, alespoň douškem dobrého vína. Má paní. A na co si připijem? Na to, jak tady bude spolu vládnout? Jsou-li vaše slova upřímná? Jsou. Pak vám musím vyjevit, že jsem vás vždy obdivoval. Avšak můj otec, král, staršímu bratru, přednost dal a sňatek dojednal. Vím, jak vašemu bratru nadržoval a jak jste to těžce nesl. Jaké hoře jste musel zažít. Já každou noc si ve snách představoval, aby ten zrádný tvor pod mou dýkou klesl. Myslím, že byste si to nemusel jen představovat. Že byste to mohl vykonat. A pak lehce usednout na váš trůn. Připijme si teda. Tedy na společnou budoucnost, drahá Portio. Drahý Farfále, co bylo v tom víně?
ty jo! Farfále! Ta zrádná služebná! Jak mohla? Má paní! Můj pane! Nemůžu dýchat! Izabelo! Kordáte! Ach, zlé síly, já cítím vás. Jsme u tebe. Co jaké přání máš? Poroučej nám. Přikaž, cokoliv pro tebe učiníme. Zvolejte Izabelo! Izabelo! Ty zlé síly si vypustila! Ty zlé síly si vypustila! Vždyť já tobě elixír lásky jsem dala! Lásky dala! Proč na temnou stranu si se přiklonila? Temnou stranu se přiklonila! Zlou cenu jsi vysloužila! Zlou cenu jsi vysloužila! Zlo si přivolala! Zlo si přivolala! Zlo si přivolala! Zlo si přivolala! Izabela. Kordáte. Jsem moc smutná z toho, co se stalo. Izabelo, teď to se stát mělo, to bylo předpovězeno. To je znamení, Izabelo. Ano. To je znamení, že teď jsem volný. Teď konečně můžu košile u tvých prahů nechat a do skříně další ve tvých komnatách. Izabelo. Konečně nám nic nebrání a můžeme být spolu. Neustále. Já nikdy nevěřila v ten zázrak, že i z chudé dívky se snad královna může stát. Ty teď jsi nejbohatší a já jsem ještě více bohat, protože tvé srdce mám. Teď sílu nad naším královstvím mám a protože vím, jaké je to být chudá, budu vládnout dobře. Já pochybnosti o tom nemám. I vládu nade mnou teď máš a já jsem šťasten. Tedy i lid, kterému budeš vládnout, šťasten jistě bude. Izabelo. Kordáte. To já tak nenechám. Ty, kterého jsem kdysi milovala a místo mě Porty jsi vzal. Ty jsi se zlu teď zaprodal. Ty jsi jí zabil, nebo to snad byla ona? Má přítelkyně drahá, ač jsem jí záviděla. Někdo z vás jí život vzal, jeden z vás to byl, tak řekněte, kdo to byl. A já ho ze světa sprovodím. To osud musel být. Vždyť si viděla, jak Portia se jen trůnu držela a všechno chtěla rozhodovat.
Kordáte, tomu sám nevěříš, na osud ty si nikdy nevěřil. Vybral jsi, co jsi chtěl a sám jsi to zařídil. A to teď udělám já. Ty jsi to nebyl. To byla ona. Nechal být. To byla ona. Já musela. Tak to ne. Já vím, co žena s ženou může udělat. Já to tak nenechám. Pomstím svou přítelkyni. Kordáty, to já všechno pro tebe. Jenom pro tebe. Ty jsi růže byla krásná, Izabelo, ale trnitá. Ale krásná. Krásná jsi i teď, Izabelo. Teď si tu můžeš na království zůstat sám. Nebo s tím přítelem, s tím podivným mužem, co sem přišel, povolal mě do svého lože a pak na mě zanevřel. Ten přítel, faraon, byl prorok. On mluvil o tom, že mám být bez ženy. Cože ti říkal? Že mužovi je lépe samotnému. Já teď jistý si nejsem, jestli jeho to není vše vina. Tože říkal? O tobě mluvíme. Slyšel jsem své jméno z dveří volat a proto přišel jsem zvědav, co děje se zde. Barone! Příteli můj! Proč jsi mluvil o tom, že sám zůstanu? Ty jsi předem věděl? Ne, toť já zkušenost této ženy, proč vodák máš ve své ruce? Klid. Já řeknu ti, že nejenom bez ženy, ale i bez muže budeš žít. Sám! Ale to je všechno nedorozumění. Ve smrti jen duše bez těla. Pekle! Bože, proč já upřímný byl? Proč pravdu já vyjevil? Já tu byla samotná. Mariano. I mě, že by si poradila. Mně nic jiného nezbývá. Já chtěla se jen radovat a muže jsem si přála. Nakonec žádného jsem nedostala. Inu, rozhlédni se kolem sebe. Kdo v královstvím tomto ještě zbývá? Kordátus, toho já však dávno zatratila. Toho, že mám milovat? Milovat. I jiné city jsou. Zkus přemýšlet, zda ještě někdo jiný v království tu nezbývá. Ty myslíš žena? Krásná jak růže. Možná, že žena trny nemá. Že proto zatratili jsme všechny muže.
Oleandra. Ach ano, Oleandra, to je ta, která tu zbývá. Oleandra. Ta trny jistě nemá. Nakonec vážně nevadí, že je to žena. Hlavně, že bude milá, krásná. Bude mě obdivovat. To se mi líbí. Však vidíš, ne vždy je třeba lektvarů, stačí chviličku si jen zapřemýšlet. Dobrá. Tak požádat o ruku snad sama, já už zastanu. Zkus. Lucifero, Já padám ti teď, drahá přítelkyně, k nohám. ty děsíš mě. To sodomie poženskuje. To hřích smrtelný. Lucifero, ne. Nepokoušej osud. Nepokoušej život. Ty odmítáš mě. Mé přátelství. Vždyť přátelstvím jen může zůstat. Já nechtěla jsem jen sama na trůn usednout, anebo v celém království na ocet zbýt. Já chtěla jen radost a lásku a přátelství, a jestli to je to, co ty mi můžeš dát, pak nevadí mi, že jsi žena. Já zmatená jsem. Po čem tedy toužíš? Po přátelství nebo po lásce? Pokud tvé srdce pouze přátelství žádá si, pak proč ne? Pak proč bychom spolu na trůn nemohli usednout? Ten malý problém Kordátus jistě vyřeší se. Dvě budeme jistě víc než jen jedna. A nač lásku mít. Farfá odmítl mne. Vždyť nežije už. To dávná minulost. A nikdo jiný nám tu nezbyl. Podívej, vůkol. Jenom pole růží. A Kordátus. Ten ještě pořád. Může? Tak pošleme ho na ty růže. Dobrá tedy. Kordáte, drahý, příliš nás tu nezbylo. My, protože jsme dvě, tak máme jedno přání. Vymést to pole růží, všech trnů je zbavit. To je naše přání. Splníš nám jej? Králi, naše radost by to byla a tobě by jistě neuškodilo. Já dalek jsem toho, abych ženám či mužům radost dopřával, když mě se jí nedostává. A nevěřím ostatně, že růže bez trní může existovat. Má zkušenost říká, že sebekrásnější květina dříve či později trny vyjeví. I vy dvě to poznáte. A proto jděte klidně spolu a buďte jako růže. Až trní se objeví, můžete za mnou přijít a já vaší moudrosti, kterou trním nabídete, trůn svůj uvolním. Lucifero, ty první. Ty první. Jak na začátku, jeden květ po druhém
si otrhat, možná i přivonět. A toužit potom, aby někdo měl mě rád. Tak vracíme se zpátky na začátek. Nevím, jestli jsem se něco naučila. Možná, že růže píchají a lásky na světě je spramálo. Možná, že stačí přátelství. Možná, že nemůžeme všechno chtít. Však přátelství už se nám dostalo. A toho krále, který s námi nechce už nic mít, toho mi líto bude pramálo. Bude tam sám, my alespoň sebe máme.